produkt od československé firmy Natural Nutrition. Jak ho hodnotíme dnes v pořadu? Zrecenzuj. Dnešním produktem je syrovátkový protein VPC 80 s příchutí. Tento produkt obsahuje 100 gramech 27,6 gramů bílkovin, 7 gramů tuku a 9 gramů sacharidů. Tudíž se nehodí do takové extrémní diety, ale i k dostání i bez příchutě, tudíž se sníženým počtem sacharidů. Když přejdeme k samotným vlastnostem tohoto proteinu, tak rozpustnost je vlastně 100%, nikdy jsem v tom žádný hrudky nenašel. A pěnivost dosti malá, tam je fakt minimální procento, tak 10% bych dal a chuť výborná, sedla mi dobře. A jedinou nevýhodou asi tohle proteinu, jsem tak nějak našel, bylo, že součástí balení není odměrka, ale to se dá asi pochopit. Jinak tenhle protein je trošičku slačí než normální, tudíž dávám více vody, nějaká jednu odměrku. Jinak zhrnul bych to tak, že tento protein je na svoji cenu velmi kvalitní. Jestli byste se chtěli dozvědět ještě víc o tomto proteinu a kouknout na další příchutě, tak navštivte určitě stránku, která je pod tímto videem. A jako bonus pro vás mám 5% slevu na celý nákup od značky Natural Nutrition. Stačí, když najdete na jejich stránku, dáte do košíku cokoliv a na konci objednávky v košíku zadáte do slevového kupónu kód SGM5. Když tak veškerý info budete mít pod videem, takže určitě to rozklikněte a podívejte se tam. To je k tomuto dílu asi vše a těšíme se na příště.